Ahoj, vítám vás už u třetího pokračování pohádkové dobrodružné knihy, která se jmenuje Strážci z Theelenor. Pojďme si v rychlosti zopakovat, co se vlastně stalo v předchozích dvou čteních, těch pár kapitolách, které už máme za sebou. Zjistili jsme, kdo je to Elendir z Helsferianu, že má nějakou tajemnou minulost, že tam je něco záhadného. Dozvěděli jsme se, že to je Theelenorský strážce a to jsou lidé, taková malá skupina lidí, kteří chrání ty, kdo jsou na cestě za osobním poznáním, za poznáním skutečné pravdy. Zároveň jsme zjistili, kdo to je Arindel, dcera správce města Helsferianu. Že to je mladá žena, která má takovou vznětlivou povahu, je taková temperamentní a má se vdát za krále Maldegara, tedy stát se královnou. No a teď jsme vlastně ve fázi, kdy Elendir doprovází Arindel a zároveň jsou tam s ním ještě Zenar a Henduil a samozřejmě Elendirův pes Firn, menhionský pastevecký pes, a míří do královského města. A po cestě se nám ukazuje, že jsou tam nějaká nebezpečí, že ne úplně všichni jsou fanoušci krále, že král není zrovna úplně oblíbený a tím pádem jakákoliv možnost, jak mu uškodit, třeba i tím, že by někdo zajal nebo nedej bože nějakým způsobem ublížil budoucí královně, tak by toho spousta lidí ráda využilo takové šance. Tím pádem musí cestovat ve skrytu, tajně, mimo hlavní obchodní cesty a musí si dávat velký pozor na svůj pohyb. Tak, dneska nás čeká pořádně akční epizoda, začne se to tam pořádně točit, ale ještě než se do toho vrhneme, tak chci poděkovat Tomáškovým za tento krásný hrníček. Kdo jsou to Tomáškovi? Je to fantastická, milá rodinka, moji věrní posluchači a čtenáři a když jsem se s nima osobně setkal, je to dokonce i ve videu, které se jmenuje Fotím svatbu svého čtenáře, tak když jsem se s nima potkal, s celou rodinkou, s dětmi, se všema, bylo to skvělý, v městě jménem Sobotka, můžete se na video podívat, tak mi dali spoustu dárků a mimo jiné tento hrníček, který mám prý do videí na předčítání a je určen pro můj oblíbený zázvorový čaj. Aktuálně, když čtu tuto knihu, tak je nějaká polovina srpna, venku je 32 stupňů, takže čaj tam opravdu není, je tam jenom voda. Nicméně ve chvíli, kdy vy posloucháte tuhle epizodu v premiéře, tak je zhruba nějaká půlka listopadu 2021. Tím pádem si v podstatě můžeme všichni představit, že tady je teplý čaj, v podstatě tady někde hoří krb a můžeme pokračovat v naší dobrodružné pohádce Strážci z Theelenor. Takže Tomáškovi díky moc, hrníček je skvělej. Tak pojďme na to. Naše první dnešní kapitola se jmenuje Skutečné povahy. Šestý den jízdy od lesa viděl v dálce věže malého města. Strážce měl uvnitř nepříjemný, svíravý pocit. Jeli úzkou cestou mezi stromy, která se klikatila do nepřehledných křižovatek a záhybů. To je ale divné místo, řekla tiše Arindel směrem ke svému učiteli. Nemám odtud moc dobré vzpomínky, poznamenal směrem k ní. Pomalu se blížili k branám města, ale nepříjemný pocit ani vítr neodvál. Než projeli branami města, Arindel si přes sebe oblékla plášť, aby ji nikdo nepoznal. Město nebylo hezké. Domy byly zašedlé a špinavé, ulice ponuré a temné. Lidé vypadali utrápení a zenavení. Monbet, nejchudší místo v Askalornu, řekl Elendir. Také se zakryl pláštěm. Dojeli k nejbližšímu hostinci a Zenar se skočil z koně. Domluvím ubytování, rozhodl. Arindel chtěla se skočit z koně, ale Elendir ji chytil za ruku. Čekejte, špitl. Co se děje? Ptala se nechápavě. Zenar se dlouho nevracel. Henduil začínal mít podezření. Tohle místo je opravdu prašivé a nepříjemné, postěžoval si. Najednou se z hostince začaly ozývat hlučné rány. Všichni sebou trhli a pohledli na sebe. Henduile, braní vlastním životem! Zavolal strážce a seskočil z koně. Ve vteřině jej pohltil temný vchod do hostince. Když vešel dovnitř, naskytl se mu pohled na velmi nebezpečně vyhlížející situaci. Zenar stal se sekerou obkroužen čtyřmi pozuby ozbrojenými muži. Na jeho ostří byla krev a v rohu místnosti za převrženým stolem někdo ležel. Nepřítel se do Zenara pustil a světloval si Severan se oháněl seč mu stýly stačili. Elendir popadl židli, kterou měl po ruce a hodil ji po útočníkovi nejblíže u něj. Muž ránu nečekal, srazila ho k zemi. Až teď si všichni všimli nově příchozího.
Strážce neváhal a dalším těžkým kusem nábytku poslal k zemi druhého muže. Zenar se ohnal sekerou. Začal souboj mezi ním a posledním nepřítelem. Náhle se ozvalo zvolání. Elendire! Byl to hlas Henduila zvenku. Stélenorský strážce vyběhl ven. Henduil už vystřelil dva šípy proti skupině nepřátel, která se přibližovala k Arendel. Doběhl k boku koně stopaře. Z jeho pásku vytáhl meč. Postavil se před koně dcery správce. Fjörn vedle něj štěkl a vycenil zuby. Zhluboka se nadechli, než zaujali bojové postavení. Elendirovi myslí probleskla situace, kdy tasil naposledy. Cítil uvnitř sebe tichou sílu. Nepřátelé se začali přibližovat. Dopadaly první rány mečů. Někteří padli šípem, jiní tvrdými údery strážce nebo ostrými zuby a drápy Fjörna. Elendir byl o mnoho rychlejší a obratnější než jeho protivníci. I když měli velkou početní převahu, nedal jim mnoho šancí. S Fjörnem tvořili dokonalou souhru. Vždy měl navzájem krytá záda. Henduilův meč v rukou strážce létal vzduchem. Pronikal do míst způsobujících okamžitou smrt. I přesto, že již jeho rukou padlo několik protivníků, zbývalo jich ještě mnohonásobně víc. Elendir se ohlédl k Arendel, aby zjistil, zda je v pořádku. Žena seděla na koni. Ustrašenýma očima se rozhlížela kolem. Muž oblečený v tmavém s dýkou v zubech se k ní plížil kzezadu. Strážce se napřáhl a hodil po něm mečem. Lesklá čepel se skalila krví, když se zarila hluboko do jeho hrudi. Znovu se ohlédl a uskočil nebezpečnému útoku, který zastavil Fjörn svým ostrým výpadem. Svádělo ho vytasit svůj meč, ale cítil, že ještě není správný čas. Nohou zvedl ze země meč padlého protivníka. Když vyslal Henduil poslední šíp, seskočil z koně a vytáhl svůj meč z mrtvého nepřítele. Postavil se vedle Elendira a Fjörna. Pomohl jim strážet útočící muže jednoho po druhém. Stopař se ukázal jako zdatný šermíř, když pomohl zbývající nepřátele zastavit před Arendel. Až padl poslední z nich, zůstali dva bojovníci stát vedle sebe a prudce oddechovali. Fjörn cenil zuby a vrčel. Rozhlíželi se okolo, dokud se prach neusadil na zem. Jste v pořádku? Zeptal se Elendir, vystrašené Arendel. Podívala se mu do očí. Nebyla schopná vůbec mluvit, jak se klepala. Smrt a bolest viděla zblízky poprvé. Zenar! Proceděl mezi zuby Henduil a opatrně vstoupil do hostince. O chvíli později vycházeli oba ven. Stopař Zenara podpíral, krvácel mu bok. Strážce pomohl stopaři vysadit mohutného Zenara do sedla. Musíš vydržet, mizíme pryč, rozhodl Henduil. Elendir chytil uzdy klisny Arendel, kterou vedl skoro celou cestu z města ven a ještě chvíli po cestě. Sama její jestkyně nebyla schopná vůbec ničeho. Když byli z dohledu Monbetu, zpomalili a zastavili. Zenar padl k zemi. Držel se bolestně za bok. Elendir ránu vyčistil, obvázel a pomohl mu vstát. Do Tarsilu jsou to 4 dny. Musíš vydržet. Obrátil se na něj Henduil. Byla sice téměř tma, ale stopař chtěl jet od města co nejdál. Za mnou! Rozkázal a vyrazili. Jeli až do půlnoci. Pak rozložili malý tábor, kde uložili ženu spát. Převázali ránu na Zenarově boku a rozdělili si stráž. Světlovlasý muž i hned vyčerpáním usnul. Elendir a Henduil spolu seděli, každý na jedné straně ohniště, hlídajíc zdroj světla celou noc. Těsně nad ránem stopař doplnil zbývající šípy z torny, aby měl při dalším nebezpečí čím střílet. Elendir probouzel bledou Arendel. Snažil se jí trochu utěšit. V Helsferianu je klid, tohle jsem vidět nechtěla, plakala. Začala zatažený, temný den. Slunce nebylo vůbec vidět, navíc se z mraků začal sypat studený déšť. Ozvěna kopyt od skal znamenala, že skupina cestuje dál. Zraněný Zenar předal vedení Henduilovi. I když mu Elendir zachránil život, stále mu tolik nevěřil.
Stopař je vedl po stezce mezi skalami. Cestou vedoucí mimo obchodní cesty. Byla pouze malá pravděpodobnost, že na někoho narazí. Henduil je vedl odpovědně a s velkou vážností. Elendir věnoval pozornost ustrašené Arindel. Natáhl ruku a chytil ji za dlaň. Arindel se na něj zadívala. Zcela odevzdaně dlaň povolila. Za chvíli už budete v klidu. Povzbuzoval ji Elendir. Žena vypadala, že chce něco říct. Co je s nimi teď? Jsou vážně mrtví? Elendir neodpověděl, jen kývl hlavou. Jaké to je? Někoho zabít? Zeptala se na další otázku stejně tiše. Je to vědomí, že kdybyste to neudělala, už tady nebudete. V takovou chvíli je důležité znát svou hodnotu a hodnotu svého cíle. Zda má smysl pro něj žít a zda je váš cíl větší a důležitější než život toho, kdo proti vám stojí. Je to kruté, ale je to tak. Bojím se, špitla Arindel a rozplakala se. Strážce jí pevně stiskl ruku. Vrátila se mu vzpomínka na jeho první souboj. Bylo mi teprve 15 let, když jsem tašil proti muži, pomyslel si, když si vybavil dávný pocit. Silné seknutí mečem. Odezvou nebyl tvrdý kov, dřevěný štít nebo zašustění brnění, ale zarytí si do něčeho měkkého. Znovu zaostřil svůj zrak a pohlédl na Arindel. Rozumím vám, pro každého je tohle těžké zažít. Jeli dlouho do kopce. Očekávali, že se brzy ukážou na jeho vrcholu. Podívejte, v dálce je Nor Tarsil, zvolal Henduil. Žena dorazila nahoru a oněměla úžasem. Byly ještě několik dní cesty od královského města, ale už teď se jí zdálo obrovité a nádherné. Bílé věže i za deštivého počasí zářily. Hned na kopci ve středu města byl vysoký a majestátní palác. Elendir se díval na hrad, ale nechtěl. Šel raději zkontrolovat Zenara. Jak se daří? Ptal se ho. Už mi bylo i líp, ale určitě to zvládnu, je to jenom škrábnutí. Firn se opřel o koně a ránu olizl. Co se tam stalo? Zeptal se strážce syčícího bojovníka. Toho jednoho jsem vyřídil rychle, ale z druhého patra se běhl ještě další. Zezadu mě zákeřně sekl. Srazil jsem ho další ranou, ale po chvíli jsem ztratil rovnováhu a padl na zem. Zatemněla se mi mysl a pak si vzpomínám až na Henduila. Odpověděl Zenar, hladící Firna. Elendir obvázal ránu čistou látkou. Za pár dní budeš moc zase na nohou pevně držet svou sekeru. Pokračujeme, ať jsme tam co nejdřív. Pobídl všechny stopař a vyrazili po hřebení vrchoviny. Dole pod nimi tekla říčka, podél níž se vinula úzká cesta. Elendir ji občas soustředěně pozoroval. Pojednou na ní spatřil jedoucí malé drobné postavičky na koních. Henduile, zavolal a dojel současného velitele skupiny. Hledaj nás. Tohle je pro nás problém, pošeptal mu Elendir, aby ho nikdo jiný neslyšel. Stopy jsme před odbočením na skálu kryli a částečně je smil déšť, ale dřív nebo později nás najdou. Jsme dva, raněný a žena, proti velké přesile na koních. Pojeďme dál, znám nedaleko soutězku, na kterou za námi nepojedou, řekl Henduil. Elendir zaslechl podivné zvuky od někud z lesa. Rozhlédl se, ale nic neviděl. Bylo to jako šustivé, tiché plížení. Uslyšel tichý, slabounký hlásek. Otíral se mu kolem uší, až v šelestu rozpoznal šepot. Sekl pohledem po Firnovi a zadíval se mu do očí. Pes kývl hlavou. Zablesklo se mu v očích. Rozhlédl se po krajině. Za každou cenu braňme Arindel, řekl tiše. Sám cítil, jak ho volání varuje. Jak daleko je ta soutězka? Zeptal se Elendir nahlas. Pár mil, je to cesta po úpatí skály směrem dolů. Přivede nás k prameni potoka. Nor Tarsil je potom přímo na jih. Elendir se rozhlédl a podíval se za sebe. Už jedou, poznamenal. Vím, cítím, jak se chvěje zem, dodal nervózní Henduil. Celou dobu jeli poměrně rychle, ale kvůli zranění Zenara přidat rozhodně nemohli. Jak se ozýval dusot kopyt Elendirova koně, po cestě k úpatí,
vrátily se mu vzpomínky na Golondar. Stealenorský strážce chrání člověka nebo předmět způsobem, který sám uzná za vhodné. Především je důležité, aby se předmětu jeho služby nic nestalo. Každý činí podle situace a svých dovedností. Prolévá krev, utíká nebo se schová, zněl hlas Henana. Proč by někdo zbytečně proléval krev? Zeptal se mladičký Elendir. Nic se neopakuje dvakrát stejně. Pokaždé jednáš jinak. Podle okolností, cítění a zkušeností, odpověděl Henan. Ale strážci přece nezabijí jen tak, oponoval Elendir. Ano, ale až budeš v situaci, kdy budeš muset chránit za cenu prolévání mnoha krve, tak to pochopíš. Musíme si pospíšit. Nechci zbytečně bojovat, řekl Henduilovi. Ten kývl. Bylo na něm znát, že je z celé situace nejistý. Elendir měl mnoho zkušeností, díky němž věděl, že v této chvíli by bylo nejlepší sjet z cesty a schovat se tam, kde nepůjdou číst stopy. Tamhle je skála se soutěskou, zvolal stopař. Za krátkou chvíli k ní po cestě dojeli. Je mokro, bude to klouzat, upozornil Henduil, ale bez zastavení pokračoval dál. Nemáme šanci bezpečně projít, Zenar koně nezvládne, oponoval mu Elendir klidně. Musí, není jiná možnost. Pořád se můžeme ukrýt, nabídl možnost, kterou viděl Elendir. Jsi zdatný bojovník, pobijeme je. Nemůže jich být mnoho, obrátil rozechvělý Henduil. Nebudu zabíjet, krve už bylo dost. Ukryt se můžeme ve skalách z druhé strany lesa. Proč se bojíš tasit meč? Zaútočil na strážce stopař. Elendir mu neodpověděl. Vzal koně Arindel za uzdu a rozjeli se směrem k lesu. Kam utíkáš? Volal za ním Henduil. Kudy pojedeš ty? Zeptal se Zenar Elendir. S mýmli, pak s vámi. Tu cestu dolů určitě nezvládnu. Elendir kývl a seskočil z koně. Henduil se na ně naštvaně podíval a beze slova se vydal po mokré skalní stezce dolů. Zametu stopy. Vy jeďte hlouběji do lesa. Za chvíli za vámi přijdeme, rozhodl strážce. Fírne, postarej se o falešné stopy. Strážce zatím zametl stopy mířící k lesu i ke sjezdu ze skály. Po chvíli už utíkali lesem, aby Arindel se Zenarem dohonili. Brzy je dostihli a pak jeli ještě asi míli podél skal. Ukryli se v malé jeskyni, jejíž vchod zamaskovali křovím. Nerozdělávali oheň, aby je neprozradil kouř. V klidu seděli a tiše čekali. Elendir hlídal celou noc. Ráno vyrazil na výzvědy. Prohlédl si stopy mířící tam i zpět. Když se vrátil, zbalili se na cestu. Jak to, že jste byl tak klidný, mohlo nás to stát život, řekla napjatá Arindel. Mohlo, ale nestálo, dodal Elendir klidně. Vyrazili po cestě na jihovýchod. Jeli pomalu z kopce a k večeru narazili na potůček, jenž je přivedl k řece Oridii. Kde je Henduil? Zeptala se Arindel. Nevím, dostalo se jí odpovědi. Zenar už byl schopen dělat vše s téměř plným nasazením. Mohl nést sekeru a v pohybu nebyl omezován jako předchozí den. Velení však stále nechával na Elendirovi, který se úkolu zhostil pro dobro všech. Zenar, který i když to nepřiznal, byl vděčný za strážcovu pomoc. Uklidnil se a jeho nadřazenost se začala proměňovat v přátelství. Prosím, oslovujte mě, Zene. Je mi to tak příjemnější, cítím se víc jako mezi přáteli, požádal Severan později odpoledne. Já jsem Arindel, řekla dcera správce města. Elendir, buďme přáteli. Trojice, Severan Zen, dcera správce Arindel a stealenorský strážce Elendir se tím více zblížili. Strážce se nabídl, že bude s Fírnem hlídat celou noc.
Zenar si stále potřeboval ještě hodně odpočinout. Během noci se mu vybavil hlas Henana. Elendire, pamatuj. Samota je dar, láska je požehnání. Umět žít sám se sebou vyžaduje největší lásku. Já to nerad dělám, že bych vás upozornil na něco, co je důležité, ale tohle je opravdu důležité. Samota je dar, láska je požehnání. Umět žít sám se sebou vyžaduje největší lásku. Strážce otevřel oči. První, na co zaostřil, byla spící Arindel. Firn ležel s ušima nastraženýma a očima klouzal po okolí. Jeho pán ho pohladil po zádech. Děkuji ti za všechny ty roky, co jsme spolu příteli, řekl, když mu pokládal ruku na hřbet. Ty jsi ten, kdo stojí po mém boku, ať jsem jakýkoliv a dělám cokoliv. Stejnou trpělivost, jako mám já se všemi ostatními, máš ty se mnou a toho si cením nejvíc. Za dva dny budeme na místě, poznamenal ráno Zenar již plný sil. Na boj ještě nebyl připravený, ale jezdit na koni mohl bez bolestí. Elendirovi až teď došlo, že jsou skoro v cíli. Stále nevím, co svými slovy správce Helsferianu myslel, uvědomil si. Dával dohromady okolnosti. Snažil se v nich najít nějakou spojitost. Noční výjezd, cestování mimo obchodní trasy, průjezd lesem iluzí, boj v Monbetu. Nebyly to náhody. Tím, že celý den cestovali v klidu, měl čas na sledování stop a přemítání o vzájemných souvislostech. Elendire, ty na to přijdeš. Nemohu ti říct víc, protože jsem se zavázal říkat jenom pravdu a nechtěl bych ti tady teď lhát. Ty to pochopíš. Můžeš změnit nejednu budoucnost, tak jako si to udělal již mnohokrát v minulosti. Stále slyšel slova správce Helsferianu ve své mysli. Elendir se díval na budoucí královnu, na její krásnou tvář, plnou touhy objevovat. Seděl opřený o strom s rukou položenou na meči, který měl zabodnutý tupým koncem pochvy do země. V dlani svíral modrý kámen, umístěný na konci jílce. Měsíc jedním ze svých paprsků odrazil barvu na sponě strážce. Aniž by si pohyb uvědomil, sáhl na ni a sevřel ji v dlani. Vzpomněl si na ženu, která mu dar před rokem a půl dala. Spona spojující naději, krásu, fantazii a minulost spínala jeho plášť dodnes. Byl jim symbol mostu s duhou po celé jeho délce. Karimien, špitl Elendir. Kdo to byl? Zeptala se Arindel, která ho zaslechla. Vzpomínka. Jaká vzpomínka? Rozhodující a poslední. Zní to moc smutně. Byl to pro mě konec v mnoha ohledech. Proč tak málo mluvíte? Jste samé tajemství. Není o čem mluvit. Měla byste si odpočinout, abyste do Tarsilu dorazila plná sil. Přiložil do ohně. Vzdálil se do lesa pro další suché smrkové dříví. Žena se zatvářila nechápavě a raději šla spát. Elendir zamířil do pustého lesa. Myslel na Karimiena, na Henana a Valiona. Došel až k místu, kde nerostl žádný strom. Měsíční svit tvořil světlé místo plné tichého podzimu. Chce to odvahu být lvem, zaslechl ve své mysli. Padl na kolena. Chce to silnou vůli být světlem i v té největší tmě, která je nejhlubší, tam uvnitř. Zněla mu v mysli slova Henana. Ozvalo se zasvištění meče a tupý náraz. Hrot Elendirova meče se zaryl hluboko do země. Elendir sevřel kámen na vrcholu jílce meče do dlaně a díval se na měsíc. Proč jsem já tím, kdo stojí na posledních řádcích knihy? Kam vede má cesta? Jsem poslední z Telenorský strážce. Poslední měl být ten nejsilnější, ne ten, kdo nejvíc pochyboval. Chce to odvahu být lvem. Zaznělo mu znovu mysli. V mysli, když se podíval na svůj meč. Sejmul dlaň z jeho kamene a pozoroval jej. V kroužku kolem kamene byl vyrytý krásný silný lev, stojící se vztyčenou hlavou. Elendir vstal.
Vytáhl meč ze země a zasunul jej za pás. Otočil se a pomalými kroky se vracel k ohni, který v tuhle chvíli téměř jistě uhasínal. Mami, kdo to byl? Ptal se malý chlapec ženy stojící u dveří. Žena vyhasle upírala svůj zrak do prázdna. Stála opřená o dveře a po tváři jí tekly slzy. V ruce svírala dlouhý předmět, zabalený do deky. Maminko, co se děje? Ptal se neodbytně chlapec. Slib mi, že se toho nikdy nedotkneš. Vzlikavě řekla matka a téměř se sesunula až na zem. Po krátké chvíli se sebrala a uložila předmět v dece do skříně, do nejvyššího patra, kam chlapec nedosáhl. Slibuju, maminko, jenom prosím, už neplakej, nebuď smutná. Žena hleděla směrem do nejvyšší police v otevřené skříni. Dál usedavě plakala. Ne, proč? Proč zrovna můj syn? Elendir ucítil obrovskou bolest v levé ruce. Nitky jeho mysli se okamžitě začaly soustředit na současnou chvíli. Probudil se. Ah, díky moc, Fírne. Od hradeb je už dělila jenom dlouhá louka. Slunce jasně zářilo, ale jeho teplo sláblo. Díky, že jsi se o nás staral. Bez tebe bych to nezvládl. Kdo by to byl řekl? Učitel. Pronesl Zenar před vstupem do města. Vítejte v Tarsilu. Prohodil Elendir, když projeli branou a cesta je vedla mezi vysokými domy. Minuli tržiště a mířili k mostu přes řeku Giu. Za mostem se dali doprava a začali se pomalu blížit k vrcholu kopce, na kterém stál hrad. Projížděli jednu městskou úroveň za druhou. S každým dalším výstupem bylo město krásnější a zdobenější. Dole v ulicích byly domy obyčejné a jednoduché. V každém dalším patře přibývalo zdobení, i stavba domů byla mnohem hravější. Práce na zdobených sochách jemnější, květiny barevnější a lidé honosněji oblečeni. Stůj! Zazněl hlas strážného. Kdo jste a kam míříte? Zeptal se a cestu zatarasil kopím. Zénar vytáhl spod pláště svázanou listinu a předal ji strážnému. Kde je Fírn? Zeptal se Arindel. Čeká, odpověděl Elendir. Projeli branou. Po dlážděné cestě jeli ještě několik kroků na koních, pak museli se sednout. Čekalo je několik schodů a velké tmavé dveře. Společně vyšli nahoru a dveře se otevřely. Arindel oněmněla úžasem. Zdobené závěsy a koberce. Podlaha z hladkého kamene se zlatými spáry. Sloupový se stříbrnými nitkami, které kreslily nádherné obrazy. Jeden ze strážných se jich ujal a zavedl je ke králi. Prošli mnoho dlouhých chodeb a krásných sálů, než vstoupili do zlacených dveří. Tahle síň byla rozhodně nejkrásnější a nejvíce vyzdobená. Stříbrem protkávaný koberec vedl k nádhernému vyřezávanému křeslu, na němž seděl mladý král Maldegar. Vaše výsosti, Arindel z Helsferianu a její doprovod, ohlásili strážný zvučným hlasem. Král povstal a ladnými kroky se k ním přiblížil. Tři cestovatelé se uklonili a král si je chvíli prohlížel. Povstaňte, má drahá, řekl bez zájmu král. Vaše výsosti, zakoktala nervózně. Má drahá, pronesl hlasem nadvlády a povýšenosti Maldegar. Vítejte v mém královském paláci. Buďte zde jako doma, svatba bude za měsíc. Udělal několik kroků po koberci nazpět. Otočil se čelem k cestovatelům. Kdo jsou tihle dva? Arindel se už nadechvala k odpovědi, když král pohrdavě zvolal. Nechte mě hádat. Najmutí pocestní, kteří vás sem dovedli, že? Když váš otec odmítl doprovod mé gardy, jistě k tomu měl nějaký důvod. Mládenci si potřebovali přivydělat? Sekl jízlivě. Zenar zatnul ruku v pěst a chystal se něco říct. Než to však stihl udělat, Elendir ho silně uchopil za paži. Povstaňte, poutníci, vyzval je opět bez zájmu král. Budete vyplaceni a cestu domů si už snad najdete sami, ne? Počkejte, prosím, řekla Arindel rozhodně. Tohle je můj učitel a rádce. Smí zůstat se mnou aspoň do obřadu?
Dejte jim komnaty a toho blondětého Severana vyplaťte, rozhodl král. Jasně naznačil, že dnes s debatami skončil. Odvrátil se a pomalou chůzí se vracel k trůnu. Tmavé vlasy délkou sotva zakrývající uši byly věncem pro výrazné rty a světlé zelené oči. Byl oděn do nejdražších a nejvzácnějších látek, které byly dovezeny z dalekých krajů. Jeho nadutý výraz jasně ukazoval, že si nenechá poradit, vše řeší rázně a hned. Tři cestovatelé a služka zůstali sami za dveřmi, které se za nimi zabouchly. Děkuji vám za pomoc, Zenare. Tímto je přísaha vašeho kmene považována za splněnou. Jemným hlasem pronesla Arindel a uklonila se mu. Služka ženu mile vybídla, aby ji následovala do jejich komnat. Elendire, děkuji ti za všechno. To, že jsem tady, je tvoje zásluha. Děkuji čemukoliv, co tě tehdy poslalo do hradu v Helsferianu. Ať jsou tvé cesty požehnány větrem ze severu, příteli. Budeš-li někdy potřebovat, bude ti má sekera k službám, řekl Zenar a poklonil se. Elendir se usmál a podíval se muži do očí. Tady se rozloučili. Na chodbě před královskou síní v Nor Tarsilu. Předpokládám, že král Maldegar si mnoho našich sympatií nevysloužil. No jo, co naplat? Arindel bude královna, takže se s tím musí nějak popasovat. A Elendir bude muset do obřadu strávit s ní v Tarsilu, který ale vůbec nemá rád. Naše dnešní kapitola další se jmenuje Vzpomínky v Tarsilu. Večer se ozvalo zaklepání na dveře. Ano, řekl Elendir. Ozvalo se cvaknutí kliky. Jsem tu moc osamocená, ozval se známý hlas. Jsem úplně sama. Je to tu jako obrovské bludiště. Arindel se posadila naproti Elendira na postel. Co mám dělat? V místnosti se nesl pláč. Učitel se na ně chápavě díval. Já chci za otcem domů, tohle není místo pro mě, tohle nemohu zvládnout. Vzlikavě naříkala Arindel a snažila se utřít slzy do krásných nových šatů, které na sobě měla. Raději umřu, než abych byla tady. Moje strachy měly pravdu, já na to nemám, jsem k ničemu a nešťastná. Někdy člověk musí odjet tisíce mil daleko a vystoupat na nejvyšší věž, aby si uvědomil, o co mu jde. Arindel byla tak roztřesená a slabá, že by nedokázala dojít do svého pokoje. Učitel ji přikryl a nechal spát na své posteli. Kde to jsem? Zaznělo do ticha pokoje, po kterém se začaly toulat sluneční paprsky. V Tarsilu, odpověděl strážce sedící na římse okna, sledující východ slunce. Arindel si povzdechla a vstala. Zastínila si tvář před sluncem, které jí zasvítilo přímo do očí. Děkuju, já, řekla žena, ale nevěděla, jak pokračovat. Já půjdu. Arindel zmizela do chodby jako blesk. Volala jí k sobě služebná. Elendir se toulal po dlouhých kobercích a vysokých sálech. Na mnoha místech stály stráže, po chodbách procházelo služebnictvo a také dívky v hezkých šatech. Elendir si nenápadně prohlížel a místy se zdálo, že je až neviditelný, jak si ho nikdo téměř nevšímal. Asi po hodině procházel kolem dveří, z nichž vycházelo světlo. Podle stínu poznal, že uvnitř pokoje stojí dvě postavy naproti sobě. Ve svém království vyžadují absolutní poslušnost a dodržování všech pravidel. Budete poslušná každému slovu, které vám řeknu, zaznělo od krále. Ale tohle jsou jenom pravidla, kde je svoboda? Oponovala Arindel. Ty jsi jenom trochu větší zrnko v písku na hromadě, se kterou hýbu jenom já. To už Elendir rozevíral dveře. Bez váhání, aniž by zaklepal, vstoupil dovnitř. Není žádné pískoviště, každý má hodnotu, řekl pevně. Co ty, učiteli, o tom můžeš vědět? Já jsem tady král! Zařval rozhořčeně panovník na Elendira. Se stélenorským strážcem výlev ani nehnul. V mém domě se nenosí meče, dodal podrážděně. V mém ano. Pojďte, naučíme se něco o kodexu chování. Budete to tady potřebovat. Vybídl zaraženou Arindel, se kterou pomalu odešel do síně.
Král za nimi ještě volal, že kdyby nebyli z Helsferianské správcovské rodiny, byl by je zavřel do žaláře, ale na to strážce nedbal. On mě chce uvěznit, řekla Arindel smutně a podívala se na svého zachránce. Ano. Tohle nechci. Raději budu žít v lese, ale tohle nechci. Uvězněna do konce života. To je můj osud? Elendir ji vedl do knihovny. Když otevřeli dveře do místnosti, zvedla se oblaka prachu na policích. Strážce vyhledal polici stojící v rohu a vytáhl úzký svazek v tvrdých deskách. Co je to? Nemá to název? Podívala se Arindel. Nejde o to, jak se příběh jmenuje. Ale co znamená? Odpověděl Elendir a podal jí zaprášený svazek. Přečtěte si to. Arindel bez váhání otevřela knihu a začala listovat sem a tam. Stránkami dopředu a dozadu. Ta kniha je prázdná. Ohradila se a nechápavě pohledla na učitele. Přečtěte si ji pořádně a uvidíte, jak moc se vám bude líbit. Ale tohle já... Snažila se hned hledat nějakou odpověď. Elendir ji zarazil přiložením ukazováčku na ústa a jednoznačně dodal čti. Už se nevracej, mám klid. Co mám však dělat dál? Kam jít a jak žít? Jsem poslední strážce. Má všechno se mnou skončit? Mám opravdu být na posledních řádcích téhle legendy? Ptal se sám sebe při toulání se hradem zpět do svého pokoje. Proč jsem zrovna já poslední? Pochyboval jsem. Valion a Henan věřili. Tak proč právě já? Když už se blížil k pokoji, zastihla ho služebná a velmi nervózně a horečně mu sdělovala, že se má rychle dostavit do královské síně na hostinu. Vstoupil do síně s vysokým stropem a rozhlédl se. Uprostřed stál dlouhý stůl plný jídla. V čele seděl král a po jeho pravé ruce Arindel. Na ostatních místech byli společensky odění lidé. Učitel očima hledal, kde je volné místo. Jediná prázdná židle byla na druhém konci stolu, přímo naproti králi. Lehce se uklonil panovníkovi, který ho zpozoroval a usedl. Dostavil se i učitel, pronesl král posměšně. Elendir neodpověděl. Vzal talíř a naložil na něj rýži a zeleninu. Král měl talíř plný masa a podle jeho vzoru i všichni ostatní. Jediná Arindel měla jenom salát. Drahá, najeste se, budete potřebovat sílu, popízel je Maldegar. Nemám hlad, děkuji. Učiteli, co jíš ty? Zeptal se a vstal ze židle, aby se přes velkou krůtu podíval Elendirovi do talíře. Všech zbývajících 12 stolujících se také ohlédlo. Aby se nepřejedl! Posměšně sekl král a společnost se začala smát. Strážce zůstal zcela chladným. Neudělal jedinou pohnutku či gesto. Dál jedl rýži se zeleninou. Vážení, pronesu přípitek. Zavolal král a vzepěl se. Vládnu této zemi, kterou miluji už 2 roky. Je to jednoduché. To, čeho bylo příliš, jsem vzal a uschoval. To, čeho bylo málo, jsem doplnil. Ascalornu se daří. Vzal jste klid a zasel strach? Ozvala se Arindel naštvaně. Elendir bez váhání vstal. Obešel stůl až k ní. Arindel ještě stihla říct. Takhle se daří? Trochu si ji skroť, nebo vás nechám setnout, křičel rozuřený král. Učiteli vzal za ruku a odvedl se síni pryč. Co to děláš? Ptala se nešťastně učitele. On už tě dobrovolně nepustí. Už si přečetla tu knihu? Vždyť tam nic není. Co tam mám asi tak číst? Zeptala se ostře Arindel, rudnoucí v obličeji. Z jejich očí sršel vztek a vzdor. Elendir ji nechal být mimo dosah krále. Uprostřed prázdné, tiché chodby a odešel. Tolik se v ní vidím, přiznal si. Vrátil se do pokoje a zavřel za sebou s tichým cvaknutím dveře. Opřel se o ně zevnitř a zavřel oči. Obepínalo ho ticho a chladné hradní stěně. Začal se ztrácet. Ocitl se ve tmě své mysli. Přišla nenadále a tiše jako černý plášť, který by si oblékl. Do tmy se začal ozývat šepot. Slova kolem ní začala proplouvat a obepínat celé jeho tělo. Tajemný hlas zněl blízko jeho uší, téměř o ně brnkal.
Šepot se začal ozývat i v jeho mysli. Elendir se začal cítit pohlcený a téměř utopený v temném závoji. Přišlo to příliš rychle, uvědomil si. Už se cítil pohlcený tmou a tichým odchodem, když jim projela ostrá vlna života. Otevřel oči a zrychleně dýchal. Chvíli se nemohl zorientovat v prostoru. Snažil se pohledem zavadit o něco známého. Zaslechl klepání, které jej vrátilo zpět. Otočil se a otevřel dveře. Stála před nimi Arindel. Je mi líto, jak jsem se chovala, moc mě to mrzí, ty za to nemůžeš, omlouvala se. Elendir, kterého poprvé v životě zvolání neprobral Fjern, i když to musel dole v hradní zahradě cítit, jen pochýval hlavou a opřel se rukou o rám dveří. Energie a život se mu vrátili do žil a po chvíli se zase narovnal. Nemusíš se omlouvat, řekl klidně. Arindel se začervenala a odešla naproti do svého vlastního pokoje. Elendir zavřel dveře a doklopítal k nádobě s vodou. Nabral si ji do dlaní a opláchl si obličej. Chvíli se díval na rozvolněnou hladinu, která se postupně sklidňovala, až vytvořila neporušený obraz toho, kdo se do ní díval. Studená voda mu pomohla. Další den plynul jako voda. Elendir se snažil pochopit, před čím její správce Halsferianu před odjezdem varoval, na co měl přijít, ale bezvýsledně. Večer trávil v pokoji u krbu, pročítající historické knihy. V tom zaslechl hlasy z chodby. Budeš dělat všechno, co říkám. Budeš večeřet se mnou. Výmluvy, že nemáš hlad, mě nezajímají. Důrazně říkal král. Arendal se snažila o vzdor, ale byl zbytečný. Já jsem král Ascalornu, ty jsi jenom dcera správce jednoho z mých měst. Povýšeně se klamal Legar. Jste jenom namyšlená figurka, oponovala Arendal. Ozvalo se zasvištění, pleskavá rána a hned na to tupý dopad na zem. Elendir by za jiných podmínek vyšel z pokoje a situaci by okamžitě řešil, ale tentokrát neudělal nic. Dřevo v krbu praskalo a strážce se podíval z okna. Byla to zvláštní chvíle. Po cvaknutí dveří se z chodby už neozývalo nic. Bylo ticho a klid. Hradní stěny působily ještě chladněji než obvykle. Přesunul se na postel a vzal si její spánek. Vnímal led volným pádem na zelené planiny. Ty se před ním rozestoupily. Pokračoval mezi modrými vodopády, které padaly kolem něj do neznámých hlubin. Kolem sebe viděl zelené břehy a krásnou krajinu. Ucítil volání, ale tady ho nijak nevarovalo ani nestahovalo k sobě. Jenom kolem něj proplulo a obtáčelo se kolem něj. Následně se houpavým proudem vytratilo směrem nahoru. Elendir si chtěl uchovat vzpomínku na tento svět. Ale tento svět mu neumožňoval si cokoliv myslet. Náhle kolem něj opět prolétlo volání, o kterém si myslel, že někam zmizelo. Postavila se před něj postava, mělká jako vítr, celá průhledná. Pouze pohled skrz její tělo se rozmazával, což bylo jediné, co bylo vidět. Volání se na něj dívalo a strážce zaslechl jemný hlas, jako třepotání motýlých křídel. Jste ale nor. Krásný sen se začal ztrácet. Rozplynul se v jediném vydechnutí. Elendir otevřel oči. Vždy, když nečekáš nic, stane se nejvíc. Jediné, co je jisté, je změna. Vzpomněl si na slova Valiona. Ozvalo se zaklepání. Pane Elendire, jste volán do královské síně, zazněl hlas jedné z žen od dvora. Nebylo mu jasné, proč si jej král žádá. Stráž ji vpustila dovnitř. Král seděl na trůnu a vedle něj na menším stolci seděla smutná Arindel. Králi, pozdravil Elendir a mírně se uklonil. Náš pan učitel, pronesl jízlivě Maldegar a vstal z trůnu. Chvíli se procházel okolo svého stolce a nic neříkal. Elendir ho k ní klidně pozoroval. Víte, co se stane těm, kteří se mi znelíbí? Zeptal se ostře mladý král. Nechám je zemřít. Moje moc je neomezená, tak se mi nechtějí znelíbit, učiteli. Strážce se podíval na Arindel a ona na něj. Byl to vzájemný pohled porozumění. Stélenorští strážci jsou jedním důkazem za všechny. Byli tak silní, legendární
a je z nich jenom prach. S Elendirem slova krále nehnula. Můžu cokoliv, jsem král a tahle země patří mně. Dokud nebudou všichni poslušní, budou trpět. Majestátně zvolal k Elendirovi král. Jsi prý obratný šermíř, řekl povýšeně a sešel po schodech dolů. Jeden ze sluhů mu podal vykládaný meč s hruškou ve tvaru koruny. Král si jej vzal a blížil se k učiteli. Ráznými kroky došel naproti něj a napřáhl meč. Bojuj, dlouho jsem se nepobavil, vybídl Elendira a připravil se k boji. Strážce sebou stále ani nehnul. Na krále se díval zpříma. Tak tás, bojuj! Když ani tato slova strážce nereagoval, král se rozpřáhl a chtěl jej stít. Strážce se mu díval do očí, měl v sobě klid. Sám v sobě si přál, aby švihnutím meče všechno skončilo, aby byl konec jeho temných nocí a vnitřního prázdna, aby byla zaplněna nekonečným klidem. Bylo by to vysvobození ze všech útrap a nezodpovězených otázek. Podíval se na Arendel. Pohledl do jejich tmavých očí. Během zlomku vteřiny se mu v mysli přehrál celý příběh, který s ní zažil. Tohle není konec. Ještě ne. Je mnohé, co mám udělat. Uvědomil si. Pohlédl zpět na krále. Chce to odvahu být lvem. Chce to odvahu kráčet sám. Chce to silnou vůli být světlem i v té největší tmě, která je nejhlubší tam uvnitř. Zaslechl šeptavý hlas Henana někde z dálky. Sáhl po meči a ozval se náraz kovu okov. Elendir se díval stejně upřeně jako předtím. Držel svůj meč kousek povytažený z pochvy, aby vykryl ránu útočícího Maldegara. Na jeho meči nebylo poznat, že je to strážcovský meč, protože byl vysunutý jenom malý kousek. Elendir nebyl prozrazen. Arindel sedící na stolci málem omdlela. Král měl v očích údiv a překvapení, že se Elendir, prostý učitel z východu, dokázal ubránit tvrdé ráně, aniž by se mu přestal dívat do očí. Panovnický meč zacinkal o zem a jeho majitel se vracel k trůnu. Strážce vrátil svůj meč za pás. Poklonil se směrem k Arendel, otočil se a odešel z velké síně. Když se za ním zavřely dveře pokoje, došlo mu, co se odehrálo. Vnímal, že je někde hluboko v něm ukrytá síla, která ho přiměla zůstat naživo. A musí to mít nějaký důvod. Večer se ozvalo zaklepání na dveře a cvaknutí kliky. Strážce se ohlédl a spatřil Arendel. Dobrý večer. Jeho žačka vypadala unaveně, ale odhodlaně. Já tohle nechci. Hledám odvahu utéct, ale bojím se. Útěk není řešení. Ale před těmi lidmi z Monbetu jsme ale také utekli a ukryli se v jeskyni. Schovat se není utéct. Stejně tak jako přijmout není souhlasit. Už jednou jste se postavila svým strachům a dokázala jste je přijmout. Postav se i těmhle strachům. Já ti věřím, Arendel. Vždycky jsem sněla o tom chápat víc. Dělat to, co mě baví a žít život bez omezení, ale vidím, že to není možné. Tohle mám přijmout? Přijmi to, že můžeš udělat změnu. To tě dělá svobodnou. Arendel otřela slzy z očí. Jak to, že se stal králem Maldegar a ne jeho starší bratr? Ptala se. Laniem byl zabit při průjezdu kolem šumivých lesů. Měl s výpravou z cest, když byli přepadeni. A kdo ho zabil? To nikdo neví. Vypráví se, že v šumících lesích existuje prastará magie, která vládla této zemi před námi. Nynější obyvatelé přišli od moře. Nikdo neví, kdo tady byl předtím, protože není těch, kdo by si to pamatovali. Máme přeci deníky a knihy, tam to bude. Je to už několik tisíc let a nikdo už nerozumí starým textům, které tam jsou. Jazyk se vyvíjel velmi rychle a znalost starého učení zcela zanikla, řekl Elendir. Takže Lanejma porazilo nějaké kouzlo? Zajímala se Arendel. Učitel jí chtěl odpovědět, ale jeho mysl omotal vánek šeptavého hlasu. Proletl kolem něj tiše. Strážce před sebou na chvíli viděl průhlednou postavu ze snu. Podívala se mu do očí a pošeptala: Jste ale nor. Co je s vámi? Nic.
Byl by Laniem lepší král? Ptala se Arindel. Byl velmi šlechetný a statečný. Myslel na lid více než na sebe. Pomáhal, chránil a vždy hledal mírová řešení. Zajímavý osud pro Ascalorn. Všechno se tím úplně obrátilo. Půjdu spát, řekla Arindel a vytratila se z pokoje. Elendir přemýšlel, co vše se změnilo smrtí Laniema, staršího ze synů krále Naturiena. Ascalorn to uvrhlo do tmy. Je-li s tím nějak spojeno volání, tak jak funguje? Je dobré či zlé? Pomáhá nebo ubližuje? Kam mě osud vede? Existuje vůbec osud? Nebo nás všechny ovládá volání? Jaký je cíl a smysl mého konání a proč jsem posledním strážcem Stelenor zrovna já? Je volání černé nebo bílé? Dveře zavrzely a v září ohně se objevila opět Arindel. Co se mnou bude, kdybych se rozhodla být svobodná? Nevím. Ty nevíš, co se stane, když se rozhodnu být svobodná? Ne, nevím. Arindel se zklamaně a zmateně rozhledla okolo a nevěděla, co má říct. Nemůžu znát odpovědi na to, co se stane, když se rozhodneš být svobodná, Arindel. V tom je kouzlo svobody. Svoboda nemá zábran a mezí. Tomu nerozumím. Tím, že se mě ptáš, co by s tebou bylo, kdyby si byla svobodná, si už předem kladeš meze, které by vytvořila moje odpověď. Měla bys představu o tom, co já vidím jako svobodu. Proto ty sama už by si být svobodná nemohla, protože by se snažila naplnit mou představu o svobodě. Aniž bys věděla, že je moje. Přijala by si ji za svou. Tohle je stejné jako s tou prázdnou knihou. Vůbec tomu nerozumím. Nemám tušení, o čem mluvíš. Zavřela za sebou dveře a byl klid. Neber to, nedělej to, ne, ty, prosím, ne. Zněl hlas ženy směrem k němu. Malý Elendir dobíhal ke skříni. Otevřel ji a spatřil meč. Předmět, který změnil jeho jinak klidně se rozvíjející život. Synu, neber to, volala žena dál. Chlapec se po předmětu natáhl. Dotkl se jelce meče, který trčel z podlátky. Jeho prsty jemně pohladili krásný kov. Nastalo hluboké ticho. Elendir před sebou uviděl stát průhlednou postavu, která směrem k němu pošeptala Stelenor, Enifai, Lenaem, Heis. Budoucí strážce Stelenor ji vnímal a cítil, jak se ho zmocňuje zvláštní pocit. Jeho tělo i mysl odcházely do jiných sfér. Černá a bílá si vyměnili místa. Od toho dne byl jeho pohled jiný. Průhledná postava se stala malým modrým kamenem na vrcholu jilce jeho meče. Nastalo ticho, které bylo protnuto zasyčením meče jdoucího na světlo světa. Jeho čepel byla čistá, bez jediného ornamentu. Elendir si až teď začal uvědomovat, že se vrací do skutečného světa. Rozhlédl se a za oknem se zablesklo. Spustil se déšť, který začal hasit požár na domech v celé vesnici, která byla napadena a poničena. Nevzala si mě. Podívil se po probuzení. Mohla si mě vzít. Firn tady se mnou není. Kam mě volání vede? Co po mně žádá? Když už byl oblečený a vycházel ze dveří, potkal Arindel. Jejich pohledy se střetly a strážce jí popřel hezké ráno. Žena se snažila usmát a odpověděla. Elendir vyšel na trh. Chtěl být zase mezi obyčejnými lidmi a slyšet, co nového se děje. Procházel mezi měšťany a poslouchal, o čem se baví. Jedna žena se k němu naklonila, aniž by vůbec tušila, ke komu mluví. Bílá liška se vrátila. Kde a kdy? Ptal se. Na hranici lesa na východě, pár dní nazpět. Nikdo už ani nedoufal. Dál nenápadně pokračovala se zprávou dál. Elendir stál a díval se na jilec meče, schovaného pod pláštěm. Kdo to může být? Znejistěl. Vrátil se skrze dav do hradu. Poplácal Firna a vyběhl nahoru po schodech do pokoje. Vzal tornu a naskládal do ní věci, které bude potřebovat na cestu. Zavřel za sebou a potichu si byl ke dveřím do kuchyně. Jídlo na cestu, prosím, požádal. Strážce poděkoval a zmizel v šeru skladů. Když zase spatřil světlo, připojil se k němu Firn a společně se vydali do stáje. Rozjeli se branou a nechali za sebou královské město Nortarsil. Elendir v sobě cítil nový vítr a chuť, ale zároveň i obavy a nejistotu. Kdo to jenom může být? Kdo je ještě Stelenorským strážcem? Ptal se sám sebe. Bílá liška.
O té už se mezi lidmi dlouho nemluvila. A to je konec našeho dnešního čtení. Další kapitole, abych vás navnadil, tak se jmenuje právě Bílá liška. A kdo to je, co to je a proč to Elendira tak zaujalo, tak to se dozvíte samozřejmě při našem dalším, to už bude čtvrté pokračování. Jsme podle mě přibližně zhruba v polovině celého příběhu. Pořád je to tajemné, pořád vlastně pořádně nevíme, o co tam Elendirovi jde, co má splnit, co je tím jeho největším posláním. Zároveň Arindel bojuje s tím, že nechce být královna, ne minimálně po Maldegarově boku, ale protože Lanie není mezi živými, tak to jinak nepůjde. Hledá si svou cestu, snaží se s tím jak poprat, smířit se s tím a vysvětlení toho, jak to všechno je, nás samozřejmě čeká v dalším pokračování. Mě do komentářů zajímá, jak vás bavila tato epizoda, jak se vám líbila, jak se vám líbí tenhle pohádkový příběh. Jak jsem na začátku avizoval, tak vím, že to je celé pomalejší, psal jsem to v 19. Je to takové fakt jako dost naivní a vím, že jako spisovatel bych dneska ten příběh psal úplně jinak, ale já jsem ho nechtěl přepisovat a nechtěl jsem ho předělávat. Chtěl jsem vám ho přečíst takový, jaký byl tehdy. Protože věřím a jsem přesvědčený o tom, že si na tom můžete najít a uvidíte v tom ty věci, které tam prostě být mají a které jsem tam vložil a dal, tak jak jsem je tehdy vnímal a cítil. A třeba právě teď zrovna je ve vašem životě ta správná chvíle, abyste si je vyslechli, aby někde správně do toho vašeho životního mechanismu zapadli a posunuli vás třeba dál, dali vám nějaké uvědomění, nějakou otázku, brouka do hlavy, který vás třeba povede blíž k vaší svobodě, protože, jak jste pochopili, tak téma Elendira a celý strážců z Telenor je svoboda, poznání, pravda. Tohle jsou jejich velká témata. Tak jo, lajkujte, sdílejte, odebírejte a já se na vás těším u dalšího pokračování anebo u jakéhokoliv dalšího mého videa. Zatím se mějte skvěle a těším se na vás zase příště.